Dneska jsme s fotoklubem vyrazili na motorkářskou trať blízko Slap a učíme se tady fotit motorky. Ve fotoklubu máme dva zkušené fotografy tohoto žánru. Martina Jaroše a Martina Vinaře. A ty nám předtím, než jsme začali, dali školení, takové rychlo školení, v podstatě jak na to. To samotné focení je náročné na bezpečnost a nejenom na bezpečnost vaší, ale bezpečnost i fotografické techniky. Strašně se tady práší. Doporučili nám vyměnit objektivy třeba pouze v uzavřeném autě nebo si tady zalézt do budky. Ale ten prach je tady všude přítomný. A ideální je mít na objektivech ochranné filtry, protože ty motorky zejména v zatáčkách střílejí kamení. A pokud tam máte filtr, tak můžete zabránit tomu, aby vám ty kameny poškodili objektiv nebo zničili úplně objektiv. Já mám fučinku, sklo mám, jsem si vzala staré 18-55 seťák. A ten pak máš, můžu vyhodit. Máš co? Mám 55-40. Ale zjistila jsem, že širší sklo je lepší. Ze spoda, že jak ti vyskočí třeba? No, a chytne mi to rychlejc. Jo. Je to, protože tohle to má takhle pomalejší vnitř. Větě, ty máš 72 stovku, že? Já mám 72 stovku, no Nikona 850. Fotoklubáci se s nadšením vrhli do tratě. Vidím je tady všude kolem a máme tady bezvadnou partu motorkářů, kteří se dneska tréninkově jenom pro nás prohánějí tady po té trati. Martine, tak co, zafotil jsi? Já jo, to bude super. Blejskal jsi? No, ještě budem blejskat. Ještě budete blejskat, OK. Teďka jsme na místě, kterému tady říkají police, a tady ty motorkáři lítají do neskutečných vejšek. Takže my jsme tady obsypali ty kraje a snažíme se zachytit ten efektní snímek toho motorkáře, který letí vysoko ve vzduchu. Martin si k tomu vzal ještě záblesk, výkonnou 600 a přibouchává to tam. A jsem zvědavý teda, jak mu ty snímky vyjdou.